Hello boys, welcome to another stream, where today I will be really quickly doing these trickshot missions, okay? Here are the first one. Eliminations while at 50 health or less. Easy, consume forage apples at the ore heart. Easy. And eliminations at Weeping Woods or a landmark. Okay. I think landmark can be, and they are back daily missions. So today daily mission is deal damage with explosive weapons to opponents. Easy. Zdaroší. Jak to sviští? A co mamka? Můžem zahrať? Ček, hej. Já asi jenom tady zrovna zbaštím jabka. Tě invitnu. Studa Janík. I need apples. Hello boys, how ya doing? Do you like deadly kick? A G je 30 FPS. Ups. Jabka by byly. Jak to, že nehraješ GTA? Protože jsou challenge ve Fortniteu. Mrsknu pár challenge ve Fortniteu a jdu na párek. OK. Poškození complete. First. Two. OK. Apples completed. Oops. And now. Elimination set Weeping Woods. Tak to asi nedám. Ale tady toho týpka bych mohl dát. Eliminations while at 50 health or less. Oh. Marek Viola, zdarec. Jsi zvrátil Nika. Už nejsi Takže co já? Já si asi uberu HPčka. Eliminations at Weeping Woods a landmark. I think I'm at the landmark, so it counts. Easy business. But I was not at 50 health. Oh! Hoši, jestli uložím gáme. No, 6 HP.
by se mi dělala challenge. Vemu měníka. Budem to rulovat. Špider von Preu, to mi něco říká. Že seš terorista, ale nechci s tebou hrát. S Adamem Bubem si klidně zahraju. Hello, sir. So, next mission is... dance at the Pipeman, Highman and the Timber Tent. Starec. Grand Theft autový přítelí. Takže asi elimination set weeping. Konečně jsem level 100. CG. Ale jestli ty bydlíš v Praze, je. Bydlím v Praze, ale jezdím za Milou ku Příbrami. A zrovna teď už bych měl kvapčít, ale chci tady sfouknout challenge. Pojedu. And... Dance at the Pipeman. Dance at the Pipeman, Highman and the Timber. Dance Department. Žušmarja. YouTube. In the little wood, all... Dom Švec, dej 5 kilů, haha. Team Rumble. To není takový big deal. Jo, to je tenhle ten Pipeman. Heyman je tady. To je ten týpek z Hejstecků. South and sweaty sand. Oh, hi man. And dance. Oh, so this is the high man. To jsem neviděl, ty Pipeman. Mm-hmm.
Tady má být to Timber cosí. Timber tent. Oh yeah. I don't know if I make it there. Zdar Alessi. Erwil Black Bull 11. I hope you don't want to bully me. Ej, nezabijte mě. Potřebuju Timber Tent. Sorry, já se přejmenuju. Aha. Okay. Jsem si říkal, že to Elvíry znám. No, on to běží. I pak. Uh-oh, už vidím Timber Tent Man, ale taky tam vidím týpoška. Mám kill pod 50 HP. Ok, Timber Tent complete. And now the Pipe Man. Hello Samuel. Čau, můžu s váma, Philip Games, ale nevím, jaký máš nick. Ahoj, když tak se možná vrátím. Tak, čuz. Čuz. OK, so... Weeping Wounds on a landmark. Eliminations while 50 health or less. Hey! I was 50 health. Crowd fearful. Jestli tam není ostuda Perry, který se teď jmenuje jinak. Ochu, asi nejsi online, nebo co? Tak běž online a tě invite. Já jim to vyrangeoval všechny. Hele, oni vrátili bazojku. Dobře, oni. Někdo mi udělal eliminaci Weeping Voids. Není zač. Díky, fíky. Týpek s nickem Bauger Bauger je blbec, oh yeah. Hej, Bauger, Bauger, jsi blbec. Fortnite je cool. Ve? Co to tam je za oblouček?
Damn. Elimination while at 50 health or less. Complete? A Janíkovi jsem to udělal. Easy beans. Oh. Stůj, nebo se netrefím. Oka hlava. Ne, on ho zabil. On měl rozpracovanýho. Máme toho, mám rozpracovanýho. Nezabíjejte mi ho! Yes. Poší, mám všecko hotový, třeba o další gamesy. Dal jsem ti like jako na každém streamu, no tak to díky. Like, odběr a zvoneček umí každý plbeček. Ale bazojka valí. Můžu sám vybazojkovat. Ano, přesně tak, Fortnite je cool. Přesně, ale. No, on snipí nějaký típek. Budu ho umátit krumpáčem. Potřebuješ náboje, když máš krumpáč. Aši, co tak tohle lívnout a jít do jiný gáme? Ale pistolka. Je toho pipemana asi už nestíhám. Potřebuji dát damage explosive weapons. Proč se mi seká webka? Protože to mám přes síť. To je vlastně mobilní telefon, který posílá data přes Wi-Fi. Jak se mi nechtělo investovat do webkamery. Oká hlava. Se mě přitáhá. Bum, hlava. Hello there. Co jsi měl k večeři? YouTube to oznámil jako spam. Co jsem měl k večeři je podvratná zpráva pro YouTube. Oši, ještě jsem večeři neměl. Kam nová ikonka pro glidery? Si radši vypni. Kvůli tomu se ti seká i stream, věř mi. Ne. Stream je v cajku. Na mě za stolik nezáleží.
důležitý je, že jakoby to převostřuje a mění to kontrast. Oho, jaký mít R. Kdyby v GTA nice. Byl stejný soubojový systém prostě. Nice. A já jdu do lobby si podívat na nový questí. Mě za chvilku přiveze můj nepravej táta z mekáče. Když se dneska asi stavím mekáči. Hello boys. So, next challenges. Eliminations with pistol. Oh. Gain health with a small fry, flopper and slugfish. So this is like fishing challenge. Never mind. We will do it. Crowd fear fusion, man. Okay. Colin Feferonka. Hello. So let's go fishing and I need that pipe man. Hey, Val. Okay. Challenge modrý zbraně a jednu zelenou zbraně. Už chceš jet takovýhle? Tak kam? Já jdu tady hledat pipemana, někde měl být u toho vodopádu. Co to je za glider, Aleši? To je ze sezóny 10. Okay. Nějaké vesmírny, ne? To je jakovej spíš Arcade Games 8-bitový. Jak byly úplně takový ty první videoherny. Tady musíme zatrsat u Pipemana. Lol. Krumpáč mocnější než M4.
Ne, teroristi! Máte někdo prut? A ne. I need ryby. Musíme najít prut. A eliminations with pistols. Vždycky všude najdu M-ku, ale když mám v challenge. Ano, nebo když máš prut, tak jsou všude, a když ho potřebuješ, tak není nikde. Ano. Netrsej tady a hledej prut. Ať tě mám čím se švíhat. No, za mnou. To nevadí. Ale pistol. Mám šedivou. Bude. To by to nevadí, mi to vadí. Bude zvlášť trýznivý způsob ubití šedivou pistolkou. Je, pruty. Pruty. Já nemám prut. Potřebujem najít prut. Hrpne. O. Já potřebuju prut. Jo, flopra už mám teďka s Malfry a Slurpfish. Já nemám ani jednu rybu. Ale však, čemu vlastně plníš ty challenge, když už máš 400? Pro YouTube money. Takže nemáš napady na content. Jo. Loper? Jsem zemřel. GG. Už jsem tady zas. Já se těším na pátek, kdy si budu hrát. Zase budu nějaký ty peňážky, stejně jak nic nevyhraju. S tím nalhávám. Okay. Prut tohle není, ach jo. To je všude samej flopper. Já hledám prut. Prut. Ne, dělej, skákej. Dobrý, nemusíš nám posílat úplně jedna k jedný. Co se děje v tvém mozku? V mém mozku? No je. Teďka přestal fungovat. Co je dobře. Prosím zanechte zprávu. Jdeme lovit ryby. Pojď hned Slurpfish, pojď. Pojď, Slurpfish. Jo, Slurpfish, let's go. Ha, easy business. Co ještě, Small Fry? Mě už nedá XPčka, když už mám level 100.
Ale dává. Ne, ne, já jsem teď udělal challenge za 52 2000. Jo, quest complete. Já jsem ti chytil to slurp. Tak teď ještě někoho utrýznit pistolkou. Hele, tamhle je modrá. All blue challenge. Ammunition set pistols. Tak. Oh crap. Ano, angličtina to je ono. Jo, mám prvního killa. Je 40 mě, člověče. Jsem starý debil. Ups. Poslední kill a můžu jít na párek. Je to jsou asi náboje? No co to je? Vítek, pochyli, ahoj Aleši, ahoj Vítku. Víte, chtěl nějaký raketomet. Máš hodka lustr. No, to mě nasypal. Ups. Já mám blbej den, rozešla se mnou holka. To, tak to nasere, no.
proč jsi s tebou rozešla? Jsi hrál špatně Fortnite, viď? Jsi ji nepotahal do Contender League a konec prostě. Takhle by to dál nešlo. Hoši, jdu do lobby se mrknout na challenge. And they are. Visit named locations in a single match. Easy business. Damage with shotguns. Easy business. Save yourself from fall damage by landing in a hideout. S tím musíte pomoct Hoši. Hoši, tak jako zachránit sám sebe před fall damage tím, že skočíš do hideoutu, tak to bude challenge. Takže můžeš se mnou Vítku, Kvítku. Valíme ready, ať mám dready. Hej, Samueli, I are you not ready? Oh, disconnected. Já to by se to rozbilo. Tak. OK, tak loguj. Počkáme momentík na Samuela. Kam on mě nejde tančit? Jak to? Dobrý. Tohle je dobrý tanec. Okay. Když tak další hru, ať ti dám bývají během hry. To 7 levelů víc jak já. Doufám, že to bude rychlovka. To je známka to je punku. To je celkem dost. Takže, save yourself from fall damage by landing in a hideout. Deal damage with shotguns and visit named locations in a single match. Okay. So I go holy hedges. Máš nějakou starou Nokiu ještě ne? Tlačítkovou. No, to víš? No, Nokia 3310, no. 3310. No, strašně těžký ty, jak se jmenuje? Challenger. No, já jsem dobyla, tam nedoletím. Jsem prostě blbý, já nedoletím tam, no. Oh. Visit named locations in a single match number one. Made me a leader. No dobrý, tak to nemusíme poslouchat. Fortnite sucks. To je lepší.
stínový divadlo. Oh, hideout. I need to try it. Oh, fialová taktikálka. That's pretty good. Co ta loď? Oui. Ah, qui est bête? Arbats Adidas. OK. Popelnica ready. Jo, ale jsem to, tak to je hustý. Fakt mi to nedalo fall damage. To je výchyt. Bra. I need bra kovníci. Kámo, to je chtěl vypl. Já mám dvě brokovnice. Lucky you. Ale si napsal jsem ti na Insta. Nechci to psát do chatu. Ježišme. A? Easy. Tento způsob chytání ryb zdá se mi být poněkud nejvyšší level. Přebůstlý. OK. Now I visit Holy Hegesh. Okay. Now weeping woods and challenge complete. And then I only need to do 500 damage with shotguns. Trčí si to pak pohoda. Proč bych nemohl dostat moderátor? Nevím. A vždycky tak nějak, když si myslím, že dotyčnej by mohl dostat moderátora, tak mu ho dám. Feška numa numa. Okay. Now just 500 damage with shotguns. Jak tě vidím, Aleš, jak tě vidím, nedal kolik. Ok. A dál? Já jsem vedle tebe. Boj. A
vám to ještě. Můj umřel. Haló. Samozřejmě si vezmu náboje po něm. Já jsem nechtěl. Pochopitelně. Ale on jde takhle jako dobře prankovat s těm harponama, že jo? Protože pranko. Třeba ty daleko a jak jako, já jsem jako blíž k zóně, jo? A udělám třeba hočky. Potřebuji se pro ní trefit. Já se netrefím. Já se netrefím prostě. On blbím. No třeba udělám tohle a přitáhnu tě k sobě a to je prank dobrý, že jo? Heh, to je spíš troll. Come on. To se nehýbou. Ježmar. What the fuck? Jo, já jsem přes 3/4 obrazovky měla chvíli věc. Já mám všechny věci. Andrit. Líbo, kámo. Letím k vám, vám na hel. Kámo. Ty těžký tohle hra. Tu Andrit. Já jsem debil. O kámo, já jsem se zabil člověka. To mě splní quest, když zabiju ještě jednoho pod 50 HP, zabít dva lidi. Co zabiju? Juj. Bez urážky. I'm the best. Srdí, Andri? Ne, nějaký týpek tady udělal fakt jako strašnou věc, že? Že mě zastavil. To je super. Proč to se srdčko dělo? Aha. Laskavě, oh. Můžeš toho nechat? Oskuda, Jan. For Andri?
Pozdravuji z postele, posilila krajince. Zdravím, zdravím. Vařím ráno, večer nemůžu. To je jasný. Já stuji raketomet. Já mám brokovnice a raketomet. To není raketomet. Jaký šut. Naší prohráváme. Jak to hrajete? No, celkem dost. Přesně o 10. To je u mě normální. Já mám jeden kill. Oh. Co mě nestíhá stát? Já mám dva. Jež, kámo, já mám takovej lach. Jsem ukradl zlatýho skara, jsem ukradl. Zlatýho skara. Já jim to prohrajeme zrovna, jak jsem dostal zlatý Oscara. O, 33. Kam já budu už tryhardit. Aha, pozdě. No to byl dobrý. Trochu jsme prohráli. Už jdu do lobby mrknout na poslední challenge. Jsi špatnej. Já už asi půjdu pro písmeno. Oje. Locker. Under the bridge. In Weeping Woods, I think. Okay. No. Never mind. Challenges, missions. Nepůjdeme and last to heal yourself within 10 seconds after taking damage from my opponent. And search hidden T in the trick shot loading screen. Okay. Aleši, jde tam squady. Jo, squady arena. Okay, ale padáme Weeping Woods. Arena. Padáme Weeping Woods pro písmenu. A bude mega dobrý, že na těch loading screenoch je třeba R-ko a tak, tam jsou na těch loading screenoch ty písmena. A to je mega. Takže proč tam má být? Já mám třeba už 3 loading screeny, kde jsou písmena. Já mám skoro všechny, kromě tej, to kromě challenge. Já nemůžu. To. A nevím, jestli je to tenhle most, nebo tenhle most. Nebo tenhle most. Podle mě je to... Jeden z osmi to bude. Ne. Podle mě je to tenhle most. To je to asi bude. A, tak tam jdem. Podle mě to bude... Tady jde ho ten most. Jo, tam to vyjádá.
jinak já jsem fakt... Vůbec se nedávám hity. Oliver. Oliver. A co na tom mostě je nějaký quest nebo? Je tam písmeno. On musí pod mostem najít téčko. To je jako terorista. A ne. I ve slurpě je zrovna jedno písmeno, takže bychom tam mohli taky zajít. Wow, kámo, wow. Ale ono tam teda nespawnuje moc teda. Wow. A tenhle most je taky dřevěný, já zkusím tenhle. On je přesně tam, co jsem označil, myslím. A nebo prostě nikdy nemám štěstí, protože vždycky nejmín 10 kol jsem zkoušel, aby tam byla, ono tam prostě není. Jo, tak je tam, kde jsem řekl já. Easy business. Reálně tam písmenko je. Jo, téčko. Kam já vím, kde jo, já ho to nevidím. Tady, tady, tady. Já mám 4 písmena, nebo kolik. Kamu, okay. Tam nic není vždy. Tak to bude úplně na challenge, aspoň na challenge. So, it is breach right here. Ale si kvůli tady není. Však ještě nemáš splněný, no? Já nemám splněný, žádný challenge. Musíš mít ten loading screen. Jo, ty asi nemáš ani battle pass, ne? No, nemám battle pass. Velví. Mě to vůbec ne? Wow. Jsou nějaký tipci. Já těším. No, jenom pistolku, jo. To nic nevidím, jak je. Mám zelenou broxnu. No mama, ej. Kam já tady budu mít asi tý kách cípnout. Se strašně bojím, jak neumírám. Těhle těch cípáci. Hoši. Zdeněk Polraj. No Joňko, vole. Zdeněk Polraj is so good. A ty jsi Zdeněk Polraj. Polraj. Ah, that's pretty good. Já trojík nedlič. Já trojík nedlič. Hehe. Bruh. Hm? Já to bych nevíč. Nosíš taky játrový knedlíček. Fuj, že to je, víš, kdy to nosí jídla? Není. Já jsem strašně špatný. Já normálně tady nemám týpka a už chci umřít. No, jak jsi špatný, to víš až teď. Ježka, fík. It's pretty good. Já mám brokovní. Já mám dvě rakety, ale nemám raketomet. Já mám raketomet, já mám rakety. Dneska si ukážu, nepřeskytu a pulty. Já mám teď dobrý kombo. Mě někdo z vás joinkl raketomet. Já mám raketomet. Já taky. Kdo se přizná, kdo mi ukradl raketomet? Já ne, já jsem tady byl sám v tomhle domě. Co já? Těší mě. Jo, tak stůj. Stůj. Ti dám něco, co si zasloužíš. I've got a 5 raket. Oh, tady nikdo není. Já jsem lovil dvě věci najednou, máte tady jinak flopra. Tam já lovím strašně moc věcí najednou.
Bagety se na to kolik. Je rýba. Rýba. Rýba s někým i. Však ne asi, jenom měkký i. Kde? Ty máš prut? Chtěl jsi prut, ne? To je dobrý teda. Nič. Sakra, kámo, já mám jeden pokus na to. Trochu bude prinkovat, ale ještě. Jas. To byl prank. It's a prank. Jaký prank? Ale že já ti mám dárek, jo. Potřebuju. Tady máš. Jo, díky. Jsem si vždycky přál. Ok. Tak si dám dřevo. Tady vemu jednu rybu na quest. Jakou? Flopra. Růžovou. Flopra? Kapra. Kapra. Prá. Škr. Prá. Kam já se jdu prolog a budu lovit logiu. Já zkusím to vypálit raketu do rybníka, s tou rolový rybu. No, neuloví. Ale jestli tam bude ten kruh. Ale už opravili to rybaření pod sebe. Dobrý. To šlo? A jo. Musím mohl dřív rybařit kdekoliv, to píchnul pod sebe. A tak ty musíš ulovit tu rybu? Ne. Ne, já jenom chci ten challenge healní se do 10 sekund po tom, co dostaneš demůž. A na to je ten flopper dobrý, protože... Healní se do 10 minut, než dostaneš demíč, nebo... Do 10 sekund. Já mám ryby. Já mám plechovku. Dvě plechovky dokonce. Mednu, mednu. Kam já jsem si někde zahodil plechovku. To je strašný, já nepřijdu bez plechovky. Já jsem si ten kus plechu někam zahodil. Uh-oh, týpci. Kde? Nezajímá nějaký týpci, asi svoji plechovku. Jde mě rozbít. Má svoji plechovku, jsem spokl. Neměli bychom jít radši do zóny, nebo to počká? A má jsem jak debil, jsem se hitnul. Nikoho nevidím, přepínám. Kde by měl být týpci? Tady někde. Come on, zóna! Někdo to není. Kam má kdo do zóny? Ono je to fakt stav zásobníku, to ten půlkruh. Nemá to někdo rakety? Já jsem někdo vzdal výtkovi. Já mám rakety, ale mám raketomet, takže... Počkej, co zkusit. O, kamo, raketomet taky se dá lovit ryby s raketometem. No však jo. Označil jsem tam rakety. Jsou tam rakety. Když to mě tam staré lovy dryby, to taky to mám. A to zálešem. Aleši, žádu za tebou.
Jo, top 25. Týpek. Sám. Poznač. A moje lasivky. Už tam kdo není. A nebo je jinak. Jsou dva. Ještě žere zóna. Čekám, jak někdo z vás řekne. A kámo, plus helpněte mě. Prosím, tam kdo není. Ježiši, Vítku. Ti helpneme jako v Top Gearu. Já zdrhám, jo? Aší, ty. Tak kartu. Ty mě nedodělali. Haha, bojí. Nemůžu stavit na některých místech. Jo, whatever, no, byste měli... Vemte mojí kartu! No, ne. Negativ. To už tak trošku prozdělávají. Jeden nok. Hej, jaká buzna to podkopává, vole, svoje buzny. Hej, jeden zůstal za zónou, nechápu proč, ale to jdeme. Už jen Aleš. Já jsem jednoho nokla, jsem spokojený. A takové Aleš vyhraje všetko, ne? Já mám... GG předem. Já mám jeden nok, jako, já jsem šťastný. Jeden nok, prostě magico. Asi ho zvedli. Ale ještě dokolik mě bude streamovat. Jenom chvilku. Do item shopu. Ne, ne. Dneska nemůžu. Jak to? Co se stalo? Naše karty tam tak leží a tři vedle sebe osamocené. To tak v prděli. Fuck. Někdo tě možná podkopává. Je, dobře, ty no. Tam ten je nahitovaný. Ten je nahitovaný. Podkopává tě. Moje karta už nemá sekundy. Moje má. Poslední pět. Prosím, dvě sekundy, tuká jednu sekundu, tuká měla sekundy. Oh, ale vyfajtil celou skovanu. Dobře, pěkně, ale naší. Dej si rýbu. Kamo, já se budu fotit, jo, já líbuju, čau. Já proč? Jsi pátý, jo? Takže nějak to spočítaj, jak by mohli být po týmu, jo? Jsi pátý. Všimli jste se, že ta zelená ryba vypadá jak skin, ten ryba. Jsi ty? Modrá fialová pumpa, halo? Nemá dostřel. Co rád kouřím dříve, potom odpočívám, papa moc nemývá, ale taky neumírám. Dej si rybu, nebo chci mít meč, chci jít to, nebo rybu, Nice. Kamu jiný leťák. 9 lidí proti Alešovi. Padá to na dvě skvady. Papám hodně jídla, ale zatím... Mám rád ty prášky. Aleš hraní na profesionála. Třetí jiný rage boy.
my player is not a bush camper. Aleš. Haha, dobrc. A nic? Tak já končím, hoší. Co? Čau. Musím tak frčet. Čau. Čau, jsem to nový. Tak to je na hovno stream, ani nečteš komentáře. No, já jsem trošku tryhardil. I think that this is it. All trickshot challenges completed. So thanks for watching and see you in another stream. Okay. And